Čau lidi, já jsem Paris.cz a v dnešním videu tu máme zase game novky. Tankové mise a zničitelné prostředí v Call of Duty VV2. A ještě k Call of Duty už je open beta a 29.9. začne, což je zítra, takže určitě stahujte a hrajte. Anthem se dočká bety. Blizzard připravuje MMO strategii Red Dead Redemption 2 novým trailerem. Trailer máte v popisku. Skyrim speciální edice se dočká survival režimu. FIFA 18 se hned hraje na PS4. Odhalování hardwareových nároků bety Star Wars Battlefront 2. Minimální požadavky. Procesor AMD FX 6350. Procesor od Intelu. Intel i5 6600K. Operační paměti 8 GB RAM, grafická karta, a to NVIDIA GeForce GTX 660 2 GB. A ta nejdůležitější věc, kolik to bude žrat místa, 55 GB. Takže díky, že jste to video zlídli, nezapomeňte dát like, popřípadně odběr, a se na zhodu dalšího videa, a zatím čau.